Ahoj, lidé dobří. Přečteme si pohádku Svatý Štěpán. Pan farář byl náramný milovník dobré smetánky a mýval vždycky několik ucháčů ve sklepě pro sebe připravených. Pan učitel také rád smetánku jídal, ale že sám neměl krávu, chodil na smetanu k panu faráři do sklepa. Když pan farář pozoroval, že se mu smetánka ztrácí, postěžoval si učiteli, který mu dělal kostelníka, a nakázal mu, aby ve sklepě několik nocí hlídal. Učitel se hned druhou noc na to zase pustil do smetany. Pak přinesl z kostela sochu svatého Štěpána, pomazal mu pusu smetanou a postavil ho do sklepa na schody. Na to běžel k panu faráři. Pane faráři, volal, ve sklepě je zloděj. Pan farář honem vstal a uhánil do sklepa. Když vešel do dveří, spozoroval zloděje hned na druhém schodu. Chtěl ho chytit. Strčil do sochy a ta se svalila pod schody. Svatému Štěpánovi se urazil nos a kus hlavy. To bylo nadělení. Co budeme dělat, naříkal farář. Zítra je svátek svatého Štěpána. Nic si z toho nedělejte, pane faráři, řekl učitel. Ve vsi je jeden švec a ten jakoby svatému Štěpánovi z oka vypadl. Ustrojíme ho a na oltář postavíme. Nikdo si ničeho nevšimne. A tak ševce přivedli. Dali mu pár zlaťáků a švec se nespěčoval. Nakázali mu, aby si pořádně umyl nohy a druhý den ho postavili na oltář. Do kostela se hrnuli babky, zapalovali svíčky a lepili je svatému Štěpánovi na nohy. Kuš, babo, mumlal švec. Dokud svíčky hořely, bylo ještě dobře. Ale když jedna dohořívala a ševce začala pálit, švec už to nemohl vydržet. Skočil z oltáře dolů a uháněl domů. Zázrak, stal se zázrak, křičeli babky a rozutekli se na všechny strany. A co pan učitel? Ten už si raději nechal na smetanu zajít chuť. Zazvonil zvonec, pohádky je konec.